Šusky fusky. Takže dneska jsem si pro vás připravil Tomb Raidera. Nová série. Doufám, že se vám bude líbit. Rok 2013. Nikdy jsem to nehrál. Jen jsem asi tak vlastně pět minut jsem to hrál. Jsem se koukal, co to je zač. A příběhově. Mě to bavilo jak svině. Tak doufám, že to bude bavit i vás. Tak asi jdem na to. Jo, tak. A jasně, že střední. To není moje vina, to je v té hře, takhle se to seká, takže sorry. Teď bude trochu delší lag. Ale moje vina to není. Vážně. Moje vina ne. Musíte ještě chviličku počkat. Za chvilku se to odsekne. To už se mi právě stalo, jsem se lekl, že je to nějaký poto. A naštěstí nebylo. Naštěstí to byl normálně. To mohlo bolet. A teď se asi utopí. Pojď, pojď. Jo. Dá to. Oh shit. Ukážu vám jen 15-minutový video, bohužel. Nenalokej se moc. To bychom pak neměli za koho hrát. Jsou hluchý. Mrt flaškou po hlavě. Já to říkal. Jo, omlouvám se teda, že budu to točit jen 15-minutový videa. Já to nějak natočím pak na ty party. Kde to jsem? To je. Ty vole, chudák. Ty vole, ta prdí. Tak co bude? Jo, jasně. No jasně, že jo, jo, jo. Ty vole, se lek. To je blbá, vole. Fuj. Svině jedna.
Hele, Nejseš ty vzhůru nohama? a nějaká černá nejseš? Měla by ses taky někdy umejt. Fuj, v takových hovnech obalených bych nechtěl být. Tak, tak co bude? No, z toho se asi jen tak nedostane, že? To je nějaká kukla. Třeba z tebe chcou udělat motýla. Zhoupnout se. Help, help, Jaina. Já zkusím do toho ohně, protože jinou možnost nevidím. Rozhoupej se, pořádně. Pojď, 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 pojď. Jo, ještě. A pořádně. Ty pořádnou mrdu, hele. Flak. Jau, teď se sflákal do hlavy, fakt sorry, jsem nechtěl. Odpusť. Ty vole. No, tak motýl se z tebe asi nevylíhne, jestli tady zůstaneš, no. Hele, tady to hoří. Je, ty máš pěkný boty, ale. A taková velikost, ty vole. Ty máš větší boty než já asi. To tak vypadá, hele. Takže právě teď natáčíme 6 minut. Takže to asi moc nestihnem v prvním partu. Zapal se! Hoříš. Sakra, nehoříš. Já myslel, že jo. A teď, teď, teď. Hoříš. Jo, hoříš. Ty vole. Tak to jsem asi dělat neměl, hele. Jo, tak měl. Ne, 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 ne. Když chci... Ty chudák. Tak to může bolet, pěkně bolet. Aspoň se vykoupil, ale... Ale ten... Jo, Ečko. Mačka Téčko, jasný. Pořádně pojď. Buď silná holka. Buď silnej negr. Buď silnej negr. Pojď. Já ti věřím, vytáhni to. Pořádně, už to máš. Pojď. No tak. Pojď. Už ti věřím. No tak. Přece to nemáš v análu, tak dělej. Tahej. Já jí zabil. Počkej. Já myslím, že jsem jí zabil, tyhle. Tak vypadal úplně šitivá obrazovka. Je, ty vidíš nějak rozmazaně, chudáku, co bych nechtěl zažít. Koukej na no, koukej, kam jdeš, ty, tele. Ty vole, kdo to je? Kdo to za teplouše? Zeptej se ho, jestli žije. Kámo, žiješ? Žiješ, kámo? Kámo? Počkej, to je ženská nebo chlap? No, jedno z toho to bude, hele. Třetí možnost není, myslím. Ty vole, staj bojím. Doufám, že to není hororovka. Pochodeň, no, co jsem si všiml. Jsem vzal pochodeň, zapálit. Ečko, zapál. Zapal to. Hoří, hoří, strej, strej, strej! Ty vole. Hej, ale fakt bys si mohla umýt trošku. Vypadáš vážně jak negr. A nic jako proti černým. Tak. Doufám, že nepotkám nějakou příšeru. Tak, hele, tady je voda, mohla by se trochu opláchnout, ne? Taková díra. Škvírka. Pojď, vejdeš se do té škvírky. Samozřejmě, vejde, šikulka. Kde to jsme? Kvéčko. Jo, to je něco jako v Asasínu. To se hodí, myslím teda. I když nevím zatím na co se to hodí, ale myslím si, že se to hodí, ale... Tyva, běžte do prdele. Říkáte, že to není hororovka, vole. Space.
Jo. Ty kůl! Musí je fakt až prdel, hej vole. Já se leknu vole, když skočím. Fakt není normální tohleto, vole. Kam mám jít vůbec? Vodou už procházet nebudu. Jo, chytni se řím si, chápu, chápu. Jo, a týhle řím si, jo. A počkej, já nevím jak. Hop. Počkej, tak se chytni nějak zřím si. Kámo. Chytneš si nějak ty zřím si. Ty máš docela vody, co? Takže, hele, sem bys mohla vyskočit, ne? Já, šikulka. Hele, tady to asi zapálíme. Tak hoř, plamínku, hoř. Ty vole. No ještě, že tady je voda, už jsem chtěl říct, že seš blbá, že se akorát tady podpálíš, jo. Krásně to hoří, krásně. Ty vole, já udržu bu. No, teď bys... Ty vole. Tam dole bych bejt nechtěl, hele. Teď bys tam mohla vyskočit, ne? Kočičko. Šikulka. Umí vyskočit. Ty vole. Co když tam je spadne, hele? Co tam boje mít? Jo, to dám, doufám. Utíkej! Počkej. Ty vole, já se lek. Help me. Jo počkej, obyčejnýma šipkama. Les, les, les. Uf. Jsi za vodou. Hajzl jeden, uchylák. Tě chtěl vojet, co? Viděl negra a chtěl vojet, jo. To je prase nechutný, jo. Jo, v pohodě už. Ne. Za tohle se omlouvám, za ten sek. Asi se načítala krajina, nebo prostě tam, kam půjdu. Já to neznám. Drž hubu, debile, vole. Jsi akorát vylekal. Jsi fakt kretén. Je, lidičky. 15 minut už bude za chvilku. Je 12 minut. Tak... Ty vole. Tak... Pojď. Hele, a když seš ve vodě, jak to, že se neumíješ? Jak to, že ti ten plamen nezasne? Ty vole, neutop se. To by bylo pěkně v prdeli, kdyby ses utopila, kotě. Běž. Běž, běž. Nemáme moc času. Jdu doufám dobře. Oh. Krajina. Nebo, to není krajina. To je zase nějaká... To. Tak, vyplav. Ale mi se neutop, aby tě tam nestáhla nějaká pijavice. Když pijavice jsou malý, to tě asi nestáhne. Abys neměla nějaký... Jo, dobrý. Tak já bych to tak viděl, že teď tady už bych to asi zapíchl. Protože... Jo a příště sem dám titulky a tady teda bych to asi zapíchl. Kvůli debilnímu YouTube, že to mám zablokovaný. Tak vám děkuji, že jste tohleto shlédli. A těšte se na další part. Tak zdůř.